Zase práce? To zatím vypadá dost dobře. Universal Legendary, doufám, že to bude Legendary. Blizzard, to je slota po anglicky. Teda ne ten politik, ale jako počasí, jako nečas. Teda ne ten politik, jako... Vždycky jsem si říkal, kolik porcové musí platit za zuba s těma tesákama, co mají. To je jako lepší pan. Ještě mají děcko, ty musí platit za zuba na hodě. Orkové a lidé. To je dobrý Destroy the beasts. Pojďme oči na druhou stranu, promiň. Když je takový jeden věr, přišlo mi, že ten ork měl hlas jako hodně silný kuřák. Ne, dost dobrý. Jesus, ještě jednou.